V Mnichově Hradišti probíhá výstavba bytových domů za využití stavební technologie od firmy Denert. Jedná se o systém XCON, montované domy ze železobetonových panelů, vyráběných na zakázku pro konkrétní projekt. Ty domy vlastně jak stěnové systémy, schodišťové systémy, tak stropní systémy se vyrábí komplet ve fabrice. U panelů vyráběných v hale odpadají problémy klasické stavby, jako jsou například rozmary počasí. Výstavba probíhá v rychlém tempu. Panely jsou připraveny k přímé montáži bez nutnosti dalších zásahů, obsahují staticky důležité prvky, oka a závity pro přepravu a montáž panelů. Dle výkresů jsou osazeny i prostupy pro instalace a instalační krabice. Jsme schopni do toho integrovat při výrobě i okenní konstrukce a tak dále, tady v tomto případě jsme to nedělali. Standardní tloušťka panelů je od 175 do 240 mm dle požadavků statiky. První panely se ukládají na zakládací maltu, všechny další spoje stěnových panelů jsou suchý proces, spojují se šroubovými spoji. V každém patře se prolévá pouze věncová výstuž. Takže finální povrchová úprava povrchu se musí rozdělit podle toho, jestli se jedná o stropy, o stěny nebo o schodiště. Co se týče stěn, tam se jenom přestěrkují spáry v panelech a udělá se tenkostěná sádrová stěrka na sjednocení povrchu, vymaluje se. Co se týče stropu, tak se speciální pružnou stěrkou vyspárují spáry v panelech, nalepí se plošně malířská tkanina a celý strop se jenom vymaluje. Co se týče schodiště, ty schodiště jsou tak přesné, že se ve své podstatě v obklady lepí jenom na tenkou stěnu lepidla, ať se jedná o dřevo, o keramiku nebo jiný povrch. Co se týče boku a spodní strany, zase pouze vymalujeme. Skladby podlah jsou standardní, nějaká kročová izolace, anhydridy, vlákno betony nebo cokoliv, co stavebník je zvyklý používat. 4 podlaží bytového domu v Mnichově Hradišti byla smontována za 10 dní. Před 10 pracovními dny vlastně jsme začínali 20. září na čisté základové desce a 12. října budeme předávat stavbu komplet hotovou. Stěnové systémy pro celou Evropu se vyrábí ve Schlisselfeldu. To je vesnička, kde má naše firma centrálu, je to mezi Norimberkem a Würzburgem. Schodiště se také vyrábí v této fabrice a stropní panely momentálně vyrábíme pro tuto zakázku v Tonhausenu, která má vlastně nejbližší dojezdovou vzdálenost. Rychlost výstavby technologie Denert lze porovnat se stejnými bytovými domy v sousedství, stavěnými zděnou technologií, kde vyzdívání pomocí jeřábu trvalo celý rok. Výhody ocení i developeři, kterým rychlá výstavba šetří čas i peníze. V polovině května jsme dostali stavební povolení a v polovině října bude hrubá stavba ukončená. A v polovině května můžeme provádět kolaudaci bytů a stěhování nových občanů do bytových jednotek. Stavba jako taková vychází o něco dráž než klasické vyzdívání nebo monolitickým způsobem, ale zase rychlost výstavby znamená nižší režijní náklady na provozu firmy, tím pádem ve svým důsledku vlastně snížení finančních nákladů, včetně prostředků na úvěry od banky. Aby výstavba probíhala hladce, funguje úzká spolupráce města a developera. Pracujeme velice úzce, jak vlastně na tvorbě současné době regulačního plánu, tak i na vlastně inženýrských sítích, na celé té přípravě. Myslím si, že ta spolupráce je velice dobrá. Stavební povolení bylo vydáno velice krátkou dobu, 3/4 roku, takže bez nějakých velkých problémů. Firma Denert pro stavbu zajišťuje přípravu projektové dokumentace, vlastní výrobu, logistiku, jeřáb i montáž stavby pro školenými pracovníky. Předání bytů jejich novým vlastníkům proběhne v květnu roku 2023. Z Mnichova Hradiště pro Estav TV Oldřich Rejl.